Já vás co nejsrdečněji zdravím jménem svým a jménem pořadatelů té obce Přepichy a Sdružení pro Přepichy, kteří připravili dnes už tradičně pátý ročník memoriálu našeho rodáka, skladatele, dirigenta a kamaráda pana Karla Pšeničného, který u nás žil. A dovolte mi, abych zároveň přivítal vzácné hosty, a to je syna Karla, mladšího, a druhého syna Petra Pšeničného, to je ten druhý syn. Myslí se trošku podobně, akorát ten jeden, že má knír, no, tak dobrý. Dcera přijede až za rok zase, přátelé. Jsem strašně rád, že jste přišli v tomto hojném počtu. Minulý rok jsem vám slíbil, že si užijete hlavně dechovou hudbu. Víte asi z plakátu, že máme pro vás i příjemné překvapení. Před malou chviličku můžu vám říci, že už přijela paní Iveta Simonová, takže už je u nás tady v Přepichách, takže se na ní můžete těšit. Za mnou vidíte, už je nastoupena i první dechová hudba, ale o té promluví někdo úplně jiný. Takže já bych ještě přivítal také starostu obce, inženýra Peteru, a všechny vás, kteří jste přijeli zdaleka i zblízka, přeju vám, aby se vám líbilo v Přepichách. Modlil jsem se, dopadlo to docela dobře. Doufám, že nám to vydrží až do té páté, zhruba čtvrt na šesté, kdybychom měli končit potom s odpočinkou. Dnes tady uvidíte mažoretky, které už jsou připraveny, které zahájí náš festival, dále kapelu, která stojí za mnou, to je Pohoranka. Dále zde se objeví, ještě tady nejsou, ale přijedou chlapci z Vysočiny, a to je Vysočinka. No a pana Miloně Čepelku, kterého srdečně vítám s paní. Zácný to host, ahoj, vítám tě. Čau, čau, čau. Já ti teďka dám mikrofon. Miloně je totiž člověk, který s kapelama spolupracuje, nám dohazuje kapely také a dohodil nám i Pohoranku, takže on si... Když jsme měli takovou dálku, že jo? Tak jo, my si jenom kousíček zkusíme a potom už začneme na ostro, jo? Teď to tady dělalo Tomášovi, jo, ten, no. Kdyby byl na vodovce souhodňany, dal bych ti rubiče na obě strany, ale žije se vodou, za vodičkou studenou, nedám ti, má milá, takhle lidi. Žije za vodou, za vodičkou studenou, nedám ti, má milá, ani jedinou. Kdyby byl vaporu, co prachatice, dal bych ti lupiček na sta tisíce a spirálu vidělo. Žije za vodou, za vodičkou studenou, nedám ti, má milá, ani jedinou. Ale žije za vodou, za vodičkou studenou, nedám ti, má milá, ani jedinou. Ale žije za vodou, za vodičkou studenou, nedám ti, má milá, ani jedinou. Ale žije za vodou, za vodičkou studenou, nedám ti, má milá, ani jedinou. To nemusíte tleskat, to bylo na nečisto, to bylo pro zvukaře, aby nám to tady srovnali, aby jsme se pěkně zahráli, ale samozřejmě my už začneme. Začneme nějak. Takže mějte se tady je vás tady krásně hodně a pěkně se tady posedíte s námi a pospíváte určitě, a já vám musím na začátek říct, aby bylo zadosti učiněno, tak hrát a zpívat vám bude Vysočinka z Humpolce. Zpěváky později představím a teď zahrajeme písničku úvodní, kterou hráváme vždycky. Takže hezký poslech a pěkně si s námi pojďte tady zatancovat na ten travnatý parket. Thank you.
žít ve snaží. Váží potká, když si nechám se po vás zdát. Vysučinka dobrá kapela, zahraje vám všem zvesela. Harmonika tenor střílovku, nedopustí na dechovku. A se tvrdí vždycky muziku, je paličku či velivu. Než začne Opočinka hrát na závěr. Chtěl bych vám ještě jednou moc a moc poděkovat, že jste přišli. Myslím si, že jste měli docela dobrý zážitek. Pro příznivce tenisu dobrá zpráva. Petra Kvitová vyhrála 2-0, 6-3, 6-0. Takže máme Wimbledon dobitej, potles pro ní na dálku, výborně. Ještě jednou děkujeme paní Simonové, že přijela se podívat k nám do Přepych. No a teď už tady je Opočinka a jak jste si asi všimli, tak dokonce i s Karlem Pšeničným mladším vzadu, zvedni trumpetu stejno, no? Tak, takže my vám teďka v závěru ještě zahrajeme. Jsem strašně rád, že nám vyšlo počasí až dokonce, co spadne za hodinu, to už nám bude úplně jedno. Takže děkujeme moc ještě jednou, děkujeme hlavně sponzorům všem, kteří nám pomohli, obci Přepychy, paní Sajdlové, panu Dubnovi a všem, kteří se podíleli, hlavně všem brigádníkům, protože jsou to lidé, kteří prostě pomáhají od rána do večera, tady lítáme a stavíme a bouráme, takže jim touto cestou chci poděkovat. A vám všem hraje Opočinka, zpívám já, Jarmila Kučerová a Zdenka Lepšová. Hrajte pěkně muziky, hrajte polky, valčíky, já mám náladu, já mám náladičku. Hrajte pěkně zvesela, ať to lze do těla, znáte moji písničku. Tu už táta znal, s mámou tancoval, měl veselou povahu, dopnul se na podlahu, nad lužnicí svítá v poli modrá ven. Nebe bez obláčku bude pěkný den. Kdo ho nepřivítá s hezkým úsměvem. Až dávu pokosí na lukách do kola, potom na něho, kdo si z hájku zavolá. Až trávu pokosí na lukách do kola, potom na něho, kdo si z hájku zavolá. Budem s polem, naším polem, natrhat polajku. A kvítež rozmarí, kozole, klokočí. Potom se nám, a lásku zatočí. A kvítež rozmarí, kozole, klokočí. Potom se nám, aby lásku zatočí.
otočí. Potom sama, potom sama, a mi lásku zatočí. Tak slunko krásné svítí nádherně, já si trochu cukru do očí svítí. Písnička další, která teď zasní, tak ta je z autorského pera právě Karla Pšeničného, nejstaršího, zde tamhle visícího. My jsme dneska říkali, když jsme připravovali koncert, že Karla postavíme do uniformy a že tady bude celou dobu stát jako tatínek, no. Tak teďko stačí, že si to teďka odtrpí s náma tam vzadu. Takže Třísenské údolí. Oh!